Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím, vodnáři, a vítám vás u vašeho tarotskopu. Dnes tady budu chvilinku míchat kartičky. Na výklad používám všechny své karty, které jsou dostány na Gamecrafter. Můžete mrknout na odkaz v popisku videa, pokud byste si chtěli kartičky pořídit. Ještě cítím, že to jedno zamíchám. Tak a mrkneme na to, co pro vás karty přichystali. No, vy si tady chcete rozhodně něco vynutit si nějakou změnu. Přijde mi, že to vynucení vychází z toho, jak moc nebo málo jste byli úspěšní v průběhu roku 2018. Tam, kde jste potřebovali hodně energie, hodně síly, a tam, kde jste ji hodně spotřebovali, tak potom ten vstup do toho roku 2019 bude dost křečovitý. Vy tady máte, a já to cítím jako takové touhy, touhy po dokonalém partnerství, touhu po nějaké suprové práci, a vlastně se budete snažit tyhle svoje vize nějakým způsobem naplňovat. Přesto ten rok 2019 pro vás znamená vyloženě jakoby opuštění toho starého a objevování nového. A to nové ve vás vyvolá v celku silné pocity nejistoty. Dobrá zpráva je, že tak, jak vidíme tuhle tu řádku karet, tak tady pan Rohlíček skáče do něčeho nového a neví, co ho čeká. Ale vy tady máte vlastně příslib šťastných partnerství, ať už manželství, přátelství, tak ale i po té pracovní stránce. A je vidět, že v tom novém životě vás vlastně druzí lidé vítají. Je to odrazem nějaké vaší sebelásky, je to odrazem nějakých vašich vizí, které máte. Takže vy tady máte, vodnáři, v celku jasný tah na branku. To, co vás drží trošičku za nohu a co by vás mohlo strhnout dolů do té propasti meziplanetární, tak je tady vlastně spravedlnost. Vy potřebujete dořešit nějaké věci oficiální cestou. Zdá se, že potřebujete buď rozvázat smlouvu, anebo uzavřít smlouvu, potřebujete se rozvést, potřebujete to mít už na papíře, potřebujete mít vyrovnání. Rytíř kalichů, který pod tím stojí, může odkazovat k rozchodu partnerskému, který teprve udělá ten prostor pro to, aby něco nového vzniklo. Přesto si dokážu představit, že po těch věcech, které jste se snažili dotáhnout do konce, tak vlastně vám ty síly potom jako prudce ubydou a vy budete mít dojem, že je něco špatně, ale mně přijde, že to je jako přirozený proces. Ty karty také neříkají, že to je přesně lomeno Silvestrem, ale že tady může být přesah. Karta síly, osmička, leden, únor, březen, duben, květen, červen, srpen, až do srpna si vlastně můžete tahnout vlastně tu kouli na noze, to nedořešený, a teprve tím srpnem se to může lámat.
Je to obecný výklad, proto říkám, je to takový pohyblivý bod. Pro některé z vás to může být skutečně už počátkem někde těch zimních měsíců, u někoho to může přijít později. To, co tady vnímám jako hodně hezké, je tato osmička mincí, která ukazuje na spokojenost, ukazuje na to, že se vlastně cítíte ve své kůži, byť jste nějakým způsobem mírně oslabení. Ta síla mi ještě říká, že budete potřebovat v tom roce 2019 vyvažovat sílu, jo? Že nemůžete do všeho dávat všechno bez nějakého přemýšlení, že to bude taková alchymie, která vám zajistí to, že potom už se jakoby svezete na vlně nějakého úspěchu. Já si tady vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole. Konzílium. Princip nahoře dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, zvědavost jako takový klíček a konzilium jako výsledek. A já musím říct, že to konzilium mi tadyhle ladí s tou spravedlností, že je to vlastně nějaký výsledek, který mě pak popostrčí kupředu. Vzpomínky na pravěk, to mi říká, že bude pro vás hodně jako silné, taková jako nostalgie vás chytne v tom roce, že se vám vybaví všechny krásné věci, které jste prožili a bude to zahálené takovou tou růžovou mlhou. A ten dohled učitele, to může být dohled vašeho přítele, dohled nějakého kamaráda, dohled nějakého experta, který vám pomůže to vybalancovat, jo, že pokud se budete chtít z něčeho osvobodit, nebudete moc v tom zůstat zaseknutý. Zvědavost je něco, co byste si měli udržet. Já si myslím, že to může být hnací motor k těm změnám, co tady v kartách vidím. Jo? Že zvědavost mě vlastně donutí udělat ten skok a objevit něco nového, nová přátelství, jo? Nové obzory vlastně objevit. Když si vezmu špalíček, co je pro vás nejdůležitější. Tak, učitel. Takže to tady máme, podívejte to, dvakrát. Učitel a dohled učitele. Ten učitel je tady nějakým způsobem důležitý. Takže učitel. Možná si máte najít nějakého učitele. Možná si máte najít někoho, kdo vás něčemu naučí a kdo vás tak nějak povede. Možná ten rytíř holí předpokládá i to, že se něčemu novému naučíte, protože byť je to změna pracovní nebo změna místa pobytu, tak ale budete potřebovat někoho, kdo vás do něčeho zasvětí. To je zajímavý, ten učitel. Tak, tři kroky. Možná si i pořešit nějaké vztahy s učiteli, nějakým učitelům odpustit, co vás trýznili. A co když se někdo z vás dostane do pozice učitele? No možná by to bylo také možný. Jo, že nějaký učitel tady bude objevovat, chce se mi říct, novou školu, nové prostředí, asi nastoupí do nový ředitelny, nebo do novýho, jak se tomu říká, ne ředitelny, do nový zborovny a noví žáci a ne, že by nutně z vás byli všichni učitelé, ale nějaký učitel tam určitě sedí. Neptej se a pracuj je první věc, co máte vlastně praktikovat poctivě. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. A nezlehčujte to, co druzí říkají. To konzílium vám konec konců napovídá. Jo? Je to o nějakém partnerství v tom hledání nějakého řešení. Třetí. Potřebuješ ulehnout do hrobu? No, to je otázka. Tady to totiž trošičku tiká. Vy se nemáte ptát, protože těch otázek v hlavě budete mít vždycky fůru a máte pracovat. Takže v momentě, kdy se vám toho bude hodně honit v hlavou, zaměřte se na to, že pracujete a to vás posune kopředu.
Nevysmívejte se moudrosti druhých lidí, to jsme už říkali, a potřebuješ ulehnout do hrobu. No, to je jako, když to chcete nějakým způsobem někde vzdát. Jo, kdy rezignujete na nějaký změny. Ta zvědavost to může vybalancovat. Takže se vždycky zeptejte, jestli nějaký váš pesimismus není nedostatkem zvědavosti a také, jestli to není nedostatek touhy po novém vzdělání. Já bych řekl, milí vodnáři, že se máte hodně vzdělávat. Máte nastoupit do kurzů, ať už v online světě, nebo máte nastoupit do školy, dodělat si vzdělání, maturitu, pokud nemáte maturitu, nebo si dotáhnout vysokoškolské vzdělání. I mi chodí dálkově. Ten rytíř kalichů tady mi dělá dobře, jo, že celý ten výklad je vlastně odpíchnutý od nějaké vnitřní radosti a na tu vnitřní radost byste neměli zapomínat. Tak takhle vyjevily karty pro vás a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.